drama. No, absolutně, absolutně zbytečný drama, protože zápas byl jednoznačně v rukách. Ten zápas mohl skončit 7-1 a bylo prostě mohlo se zahrát pro lidi a z toho takový drama. Zase je to pro mě ponaučení a prostě nevím ještě, co by na to řekl. No. To vysvětlujete, že tak to vysvětluju. Tak my jsme zaprvé nedali šance, vyložené šance, které prostě musel být gólem. Zbytečně jsme tam chtěli dohrávat, že jak si říká, do kuchyně a měli tam 100% šance. Rollins se navrátil, nevím, kdo tam ještě byl, ale prostě musel si dávat taky góly. Prostě ten soupeř potom odpadne a my jsme svoji prostě. Ne, to není ani nedisciplinovanost, ale prostě taková, to není nazvat, nevím, jak by to nazval, nemůžu najít to správné slovo, ale ještě soupeři dostali na koně a mohl to být úplně fiasko ještě ve finále, protože ten soupeř se dostane polio, živá úda, může být cokoliv, teč nějaká nebo cokoliv a může to skončit gólem, naštěstí jsme to uhráli, ale by se nemělo stávat tak bezkušený. Právě dneska jste měli hodně hráčů, zkušených hráči tam byli posílení. No právě proto to utkání se vyvíjelo dobře. Pro nás byli jsme dobří, na míči měli jsme šance. Ještě ano, vkus bylo tam ano, střelbě z střední vzdálenosti, že to mi tam trošku chybělo, ale prostě druhý poločas měli nehráli špatně nebo tak, ale prostě měli jsme velké šance a ty prostě šance se musí potrestat a musí se využít. My jsme je nevyužili, soupeř dal po naší hrubé chybě, byl to tam Ražec, tam bylo. Ale tak to bylo po naší hrubé chybě, prostě my soupeře posadili na koně a potom jsme se strachovali zbytečně. Kdyby hráčky museli dohrát, ale znovu, musíme dohlít, takové vyložené šance musíme paměňovat.